Ahoj, vítám vás u dalšího týdenního souhrnu ze světa her, tentokrát z 50. týdne roku 2015. První novinka se týká GTA 5, které opět obohatí nový obsah. Konkrétně ponese název Executives and Other Criminals, do hry přinese nová luxusní vozidla, byty, domy a dokonce i jachtu. Zpřístupní se také nové mise a možnost založit si vlastní zločineckou organizaci. Toto rozšíření vyjde již za týden, konkrétně 15. prosince. U GTA ještě zůstaneme, neboť do hry přibyl i nový mod, ve kterém se střetnete s třemi dalšími hráči a budete mít pouze zbraň se dvěma náboji a jeden život. Mnoho hráčů by tedy zůstávalo skryto na jednom místě, avšak i na to vývojáři mysleli a pokud někde zůstanete déle než 5 vteřin, budete odhaleni na minimapě. Tento přístup se mi od Rockstaru moc líbí. Spoustu obsahu a hlavně je zdarma. Firewatch je hra, o které jsme toho zatím moc nevěděli, ale její grafické pojetí je velmi zajímavé a tak jsem čekal, až se dozvíme něco víc. A nyní server GameSpot zveřejnil dokonce 20-minutové video přímo z hraní této atmosférické hry, ve které se vžijete do role strážného lesa, který hlídá a zabraňuje požárům. Jak jistě tušíte, pouze u ohně nezůstaneme a děj hry se bude ubírat jiným směrem. Na hru jsem velmi zvědavý a těším se na 9. února, kdy vychází na PC, Mac a PlayStation 4. League of Legends je fenomén a jedná se o jednu z nejhranějších her současnosti. Je tedy velmi zajímavé se podívat na statistická čísla týkající se světového šampionátu v této hře. Celkově se na turnaj dívalo 334 milionů diváků, to je naprosto neuvěřitelné číslo a například průměrný počet diváků v určitou hodinu dosahoval přes 4 miliony. Tipnete si, kolik hodin celkově diváci turnaj sledovali? Já bych se netrefil, jelikož správná odpověď je 360 milionů hodin. Wow. V uplynulém týdnu servery IndieDB a ModDB vyhlásili 100 nejlepších indie her a modifikací tohoto roku. A proč o této novince hovořím? Inu proto, že mezi tuto nejlepší stovku se dostalo hned 5 českých zástupců. Mezi plošinovkami je české Black Hole, v kategorii simulací Medieval Engineers od King Software, jejich další hra Space Engineers byla oceněna také. Dalšími českými hrami ve výčtu 100 nejlepších jsou Novus Inceptio a Planet Nomance. Takže gratuluji. Do Assassin's Creed Syndicate přichází Jack Rozparovač. Tento nechválně proslulý vrah prostitutek zasazením perfektně do nejnovějšího dílu asasinské série pasuje a vy budete mít za úkol ho s Eve dopadnout. Cena tohoto DLC je stanovena na necelých 400 korun, takže pokud vás Syndicate baví, směle do toho. Recenzi mám pro tento týden připravenou pouze jednu, avšak mírně obsáhlejší než v minulých dílech. Rainbow Six Siege byl dlouho očekávaný titul a já se na něj také těšil už od jeho ohlášení. Proto jsem neváhal a hru samozřejmě zakoupil a nyní vám můžu předvést své dojmy ze hry. V krátkosti by se hodnocení Rainbow Six dalo odbít jednoduchým přirovnáním ke Counter-Strikeu, avšak s většími taktickými možnostmi. Ale právě taktika a příprava hraje velikou roli. Vžijete se vždy do role obránců nebo útočníků a před každým kolem máte určitý čas pomocí dronů odhalit místo, kde jsou obránci ukryti. V případě, že právě vy jste obránce, tento čas je určený k co nejlepšímu obrnění vaší skrýše. Poté již přichází akční část, ta většinou trvá kolem 3 minut, kdy právě první 2 minuty se neděje skoro nic, všude je ticho a v poslední minutě vše vypukne. Jako útočníci máte za úkol buď zneškodnit bombu, nebo zachránit rukojmí. Pokud tedy hrajete s přáteli a máte headset, který je mimochodem k této hře téměř nutností, hru si maximálně užijete. Potiché domlouvání, kudy do budovy vniknete, jaké k tomu použijete prostředky a podobně, na vás přenáší tíživou atmosféru. Nebo když jako obránci jen čekáte a slyšíte tiché kroky ve vedlejší místnosti, srdce vám buší stejně, jako byste opravdu byli ve hře. Dalším plusem je lokalizace do češtiny a naprosto parádní zničitelnost prostředí. Zdi, stropy, okna, dveře, vše se dá zničit a máte k tomu mnoho různých prostředků. No, doufám, že se sejdeme ve hře. A to je pro tento týden vše. Děkuji vám za pozornost a pokud se vám tento týdenní souhrn líbil, budu moc rád, když navštívíte můj kanál, na který najdete odkaz v popisku videa. Těším se zase za týden. Ahoj!